Zdarec, lidi, tady Wolf a Carly. Řekneš ahoj. Ahoj. Tak. A my vás vítáme u 6. dílu ze Spira. Vidíš na něj, nebo vám dáte mikrofon níž? Tak. A my jdeme pokračovat tady v tom druhém světě. Jdeme se podívat, co nám tady chybí. Já jsem se koukal teďkon. Když se podíváme na toto menu a dáme body zručnosti, tak když se pak vrátíme, tak nám tady chybí nějaký věcičky, které se mají dělat i v těch kolech. A my jdeme teďkon zase jít dál. Tady ten vyschnutý kanion. Tak tam nic není. Doktor Odlud, nezraň se, jasně, to udělat toho, spálit mu zadek a nezranit se, tak to můžeme potom někdy zkusit. To já třeba udělám později, až se k tomu vrátíme. A uděláme nejdřív ty kola a tyhle ty jakoby bonusy, ty si doděláme někdy jindy. A já zkusím pak dodělat třeba ke konci. Až si nabereme nějaký životy. Tak. Spálili jsme jim stany? Jo. Tak, tady to město máme. Doktora taky jo. Máme. Ten je tamhle. Takže teďko nás čeká akorát... Nechci kanon. Teďko nás čeká... Buď to tamhle led. Doktor Odlud, ten už tady byl. Ne, tak to jsem podělal. Teď jsme špatně na tom. No, skvělý. Takže my jsme se v základním menu v podstatě vykoupali v bordelu. Takže. Já si vezmu tu kuličku. Díky za život zpátky. Máme to obnovený. Vás tady asi nebudu řešit. Tady to musíme přeskočit správně. Tak, myslím, že tam doskočím odsaď. Nedoskočím. Jak je to možný, že tam teďko nemůžu? To je nemilý. Jak to, že tam nedoskočím? No, nevadí. Jak to? Nemůžeš sehat na ten mikrofon, je to pak slyšet. Dobře. A tady bych měl být schopnej tam doskočit, ne? No, já si myslím. Tak, tady je noční let, tak jdeme na něj. Jdem lítat? Jo. Jdem lítat v noci. Tak, tohle bude stejný jako ten předchozí let, těch pár dílů zpátky. Ale tenhle si nepamatuju. Takže uvidíme, co všechno po nás budou chtít. Tak. Máme tady kroužky. Těma asi začneme. Uvidíme, kam je to napojený. Tady jsou bedny. Takže ty bychom mohli dát teďkon. Jedna bedna, druhá bedna. Tak, tady byly bedny. Tady. Tak. Dobrý, leď. Tak, teď to navážeme těma bránama asi. Tak. A nevím, co je tam ještě dál. Tak. A poslední brána. Tak, a teďkon mi pověz, co je tady dalšího. Protože já nevím. Jo, majáky, ještě... No, tak to asi nestihnem. To už jsme jich pár totiž mohli udělat. Jo, fakt zbývá jenom ty majáky. Dobrý, jdem to zkusit znova. Jo. Teď už víme, jak na to. Takže, začneme. Těma kroužkama, ty jsou jasný. Tak.
Jeden maják. Ten jsem nestihl, bohužel. Tak. Dolu. Tady. Tady. Tady a tady. Dolu. To je brána. Brána. Brána, tady se otočit. Maják. A maják, ten jsem netrefil. To je špatný. Tady brána. Musím to načasovat trošku jinak, no. Tak. Jo, takže máme o maják víc. Musíme to udělat jinak a líp. Myslíš, že to zvládnem? Jo. Jo, vážně. Tak. Jeden maják. Bedna. Druhý maják. Třetí maják. Brána. Brána. Maják. Tady jsou další majáky. Tak. Teď půjdeme do brány. Tak. Maják. To je nějaký... Málo. Málo. Já to nestihnu. Jak mám začít, sakra? Začneme asi tímhle. Tak. Tak. Ty majáky mi nejdou. Tak, pojď mi. Dává to moc málo. No, teď jsem to minul ještě. Co děláš s tou šňůrkou? Nechtěla si náhodou spirá? Co? No, tak se koukej a něco mi k tomu pověz. Já zač. Tak. Maják. Maják. Tady někde musí být nějaký lepší postup. Tak. Těch majáků mi ještě hodně chybí. Neměl jsem bedny všechny. Tak. Chce to tady zkusit úplně jinak. Netahej mě za tu šňůru. Tak. Líbí. Maják. Maják. Brána. Brána. Brána, mámo. Tak. Mámo tu. Tady jsou ty bedny. Bedny tady. Water. Water. Tak, co dál? Tady. Bedny. Bedna. Bedna. Tak. Nekopej do toho, sakra. Proč mi tady všechno musíš ničit? Maják. Ne, ovládání. Skvělý, co jsi to tam skopla? Světlo. Čím já si pak budu svítit na streamech. Ach jo. Tady to kolo je dost těžký. Já ho asi udělám za kamerou a uvidíme ho v příštím díle na začátku. Já si musím najít přesný postup. Jak to udělat, protože tenhle druhý maják se mi nesepnul.
Já hlavně si je nepamatuju, kde jsou. Tady to plus minus tak nějak jde, ty bedny. Tady. Tady. Bedny vidíme. Všechno je postupně. Všechno navazuje. Ale ty majáky jsou prostě špatný. Tak. Teďka bych to mohl takhle zapnout. Takhle zapnout. Takhle zapnout. Takhle zapnout. A tamhle ten ještě. A kolik přidávají? Jenom 2 vteřiny, to je málo. Tak. Pojď. To nestihnu. 1, 2, 3. Čas vypršel. Dobře. S tímhle kolem se teďko nebudem zabývat, to nám nejde. Já ho udělám potom v klidu sám. Jo? Jo. A teď se jdem podívat teda na jiný kolo. To je teda výhoda, že v tom nestrácíme životy, jo. Ale. Koukám, že tamhle máme posněváčka. Ale ten už... Ježiš. Ten už nemá vajco, ten má... No prčic. A je to. Já se tady utopím v kaluži. Jo. A on má stejně v ruce jen kuličku, protože vajíčko už z něj máme, tak nevím, co tady blbnu. Kašlu na něj. Kašlu na něj. Tady by mohlo být ještě nějaký kolo. Jinak mi neříkej, že tady... Tady nic není. Takže tady ve skutečnosti je jenom tohle. To je škoda, že tady není nic, co by mi ukázalo, jestli jakoby ten svět, třeba tady svět řemeslníků, tak jestli tohle všechno jsou všechny kola. Protože kdyby jich mělo být teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak tady v tom případě mi jedno chybí. Kdyby mělo být každým světě 6 kol. Takže tohle ten díl bude takový trošku zmatený. Zeptáme se pilota. Ten by to mohl vědět. Pan pilot by mohl vědět. Pane pilot. I can't believe how fast you found so much stolen treasure. Tak drahokamy máme. Svět čaroptepců. Dobře, tak když tady ještě zůstanu, tak on to fakt vypadá, že... Ne, tady je kolo, tohle jsme nebyli. Ledová jeskyně, jdem tam. A jo. To víš, že by mělo být všude 6. Všude 6. 5 kol. 1 let. A z těch 5 kol 1 boss. Takže vlastně 4 levely. 1 lítání. A... Boss. Jo. Jako šéf. Šéf úrovně. Jo. Tak. A jdem se kouknout. To je ledové. Jo, ne ledová, ale ledová. Ledová bude slovenský led. Tak. A... Je, počkej, to je všechno. 1, 2. Jo, tohle je svět. Tady si to můžeme vlastně to? Ty vada, já jsem... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady taky. Osada, nezranice na zelektrizovaných podlahách. Ale 1, 2, 3, 4, 5, 6 a celý to. Ale tady je Gnusák Nork. Tak já nevím, tohle mi nedává moc smysl. Každopádně. Měl jsem něco na mysli a nevyšlo to tak, jak jsem myslel, tudíž... Ne, hele. To není Yeti. To je pan zelený, teda pan fialový ork. Tak, co tady máme? Počkej. Tak, máme tady. Žádný vajíčko, ale 5 draků a 400 krystalů. Tak to jdem všecko najít. Nebudeš po mně házet žádný koule sněhový. Mamo, kaká.
mám draka. Máme draka. Je to pejři. Jo. Word of caution, little one. Wait until you grow big, like me, before charging those large enemies. Jo, musím vyrůst, abych se dokázal postavit rohama velkým nepřátelům. To znamená, jo, že tamhle toho já nemůžu. Nemůžu ho trknout. To znamená, že je musíme sfouknout. Jenže jo, to my už víme, to nám radit nemusel. A já mám teď modrý šídlo. A já potřebuju šídlo. Aha, tak ty netopíři tady nebyli, abych nakrmil moje šídlo. Tak nic, já myslel, že je sfouknu taky. Oni budou z nich motýlci a to moje vážka je zežere. Uhni. Jo, tohle bude muset přeskákat. Spyro, some big norks up ahead are wearing armor, and in the ice cave, armor can make their feet very slippery. Dobře, takže tady budou moc klouzat. Co tohle, dá mi to něco? Jo. Nedá, ona mi to nechce dát, ten krystal. Čoko. To není čoko. Ale... Počkej, doletím tam? Ne. Tady se musíme nějak dostat sem. A pak teda sem. A to bude asi odsaď. A tady to vypadá, že tady bude moc skočit. A támhle by asi šlo doplachtit. Tak to pak zkusíme. Maximálně přijdu o život, no. Tak, co ty? Velký obrněný. A prej mu to bude klouzat na ledu. Jo. Jo, co ty netopíři teda? Jo, jsou to přesně ty potvůrky, které potřebuju. A co s tebou teda? Au. To není fér. A tady já to potřebuju klíč. Jo, takhle, já ho mám trknout a on upadne dolů, protože to brnění klouže a je těžký, chápu, dobře, to by teda šlo, tak to jo. Tak, tady. Jo. Tady si vezmeme život. Trk, trk. A co tady je? Další drak. Další drak. Thank you for releasing me. Tak ten byl stručnej, jenom poděkoval, ale i to stačí. Jak jsme na tom? 140. Potřebujeme ale 400. Tak já tady trošičku vrátím. Támhle doleva. Tam nedoskočím zatím, budu se muset pak vrátit. Pěkně to zatím projdeme v klídku. Mám. Bum, nemám zájem o to, aby na mě posílal kule sněhové. Tak a tady je konec kola. Bacha koule. Mám draka. Máme draka. For freeing me, Spyro. And now, where was I? Letí pryč. Jo. Něco zapomněl a teď si vzpomněl. Tak. Můžu to otevřít? Nemůžu. Není tam nic zatím. Tady taky nic není, tady taky nic není. Tady je toho hodně. Život.
Trk. Trky trk. A tady je to ale zajímavé. Tam nahoru neskočím, to je jasný. To musím buď někud ze zhora. Nebo tam pak doplachtit. Nežvejkej si ty prsty. Budeš mít bambule jak žába. Tam nahoře je drak ještě. Další drak. Další drak. No. Domů nechce. Domů nechcem? Ještě ne, no. Drakačíky. Drak, už se k němu řítíme, hele. Jej! Padá do vody. Padá do vody? Jo. Do fialový, ošklivý vody? Jo. Hele, on má liže. Tak, pane. Trknu tě jako nikdy. Bacha, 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 on musí dál. Ještě to předtím ustál. Padá vodu. Padá do vody. Jo. Tak, hele. Ono to furt pokračuje. Co tyhle ty... Jo, ono to z toho spadne, když do toho trknu, tak to se musím vrátit pro ty dva ještě. Tak to se musím vrátit. Au. Dostal jsem achievement, ale dostal jsem taky koulí. Sněhovou. Jo. Trefila mě ta strašně pomalu letící věc. Nechce padat vodu. Nechcem padat do vody. Přesně tak. Ale on chce. Tady byli. Tak. Ještě netopírka, pojď mi, hochu. Jo, on tam je. On si normálně doletěl zpátky. Dobrý, máme zase plný šídlo. Padá do vody. Padá do vody. Taky padá do vody. Tak a máme tu dalšího draka. Asi draka. You've done well, Spyro. Some dragons thought you weren't ready, but I knew they were wrong. I'm ready, all right. Ready for what? Připravený úplně na všechno. Jsme připravený? Jo. No to si myslím. Vody nechce. Nechce do vody. Tak, a tohleto, tady jsme byli, to se jenom vracíme, že jo? Hop. Jo, tady jsme se akorát vrátili. Domů nechce. Ještě nechcem domů, přesně. Chceme jít zpátky trošku. Zpátky. Zpátky, protože tamhle vzadu něco je, to chceme. Domů nechce. Tady jsme něco někde nechali ještě. Tady je ta bedna na klíč. Ten klíč musíme ještě sebrat. A myslím, že bude muset plachtit pak o život. Tady trk. Tady trk. A tamhle doplachtit. Jo. Takže jdem to zkusit. Doplachtit tam. Dobrý, vešel se sem. Máme klíč, ale teď bych se chtěl dostat tamhle nahoru. Jo. Ale nevím jak. Já. Draky máme všechny. Tak, jsme tu. Jsme zpátky teda. Domů. Ještě ne domů. Ještě nemáme všechno, všecíčko. Tady by měla být ta B1. Jo, počkej, to není bedna na klíč. Ale já myslel, že jo, já jsem tam viděl ten dámek a on na tom vypadalo, že je na klíč. Ale není. Takže ta bude někde tady zapikaná, ale jak jsem. Plus, tam vzadu byla ještě něco na to. Ty vado, jak já se tam dostanu?
Že by ještě zpátky. Tamhle ta bude na klíč asi, ale tudy tam nemůžu. Není něco úplně na začátku? Něco, co bychom minuli? Tady jsme začínali. No, tak dnešek je dobrý teda. Já nevím, jak tam... Tamhle nahoře je něco. Bylo mi možný tady přeskočit a doletět rovnou tamhle naproti? Nevypadá to. Já tam nedoletím, ale... Tamhle nahoře je nějaké strukturáky domeček. No, tak to mi řekni. Co pak? Co? Ty mi chceš utíct, jako Lexa utíkal? Je, a je to pryč. Že je to všechno pryč. No, máme klíč, ale... Budou nepřátelé pryč? Budou. Pryč? Ne. Hele, tady by to... Já jsem Yoda, hele ho. Ono se to tady dá vyskákat. Já jsem si toho nevšiml. A já myslel, že se to tady musí nějak složitě přeskakovat a jít z druhé strany. No nic, tak jsem si to zasloužil tam spadnout dolů asi. Takže máme asi hotovo. Teďkon tady v tom bude 30. 30. Jo. Žetonů, bodů. No a je to tam, no. Máme 400 a můžeme jít domů. Jo. Můžeme jít domů. Jo. Já jsem to... Nezvlád předtím. Ahoj. Ty spadni. Tyhle ty mi to tady obnovilo, ale... Domů. To nevadí. Domů. Jdeme domů. Pošleme Spira domů. Jo. Tak a to vypadá, že máme tuhle ten svět hotovej. Takže já už jenom dodělám ten led potom. Doma. Tak a až bude led hovdovej, tak půjdeme do dalšího světa. Protože tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, stejně jako 2, 3, 4, 5, 6 tady. A toť vše, takže my vám pro dnešek děkujeme za zhlídnutí, jo. Uvidíme se asi příště, takže čus bus a čágo bágo příštích videí. Ahoj. Ahoj. A čau. Čau.